Dámy a pánové, já svítám dalšího CSK, dneska jsem tu s pivem jenom, protože všichni už spějí. Ahoj, ahoj. Jsou dostatečně nabustěný. Jdem si dát premiér, doufám, že nás někdo potahá. A když chcípnu, tak instantně ve hře otevřu bednu. Koupil jsem chroma casey a 7 klíčů, takže nesmím chcípnout víc jak 6x. 7x můžu, pak vole se jdu schovat, protože to bylo drahý prostě. Počkej, a co ještě najdou? Tak jsem v pí... Ale nebudu to dělat. Nebudu to pushovat. Jestli bude bomba plentlá a dva týpci naživu, tak už to je hard na mě. Overpass nebo Mirage. No, to jsou na ty mapy, kde furt chcípám. Vlastně já chcípám na všech. Ať je to aspoň Mirage. Ne, zas ten overpass, co s ním všichni mají, ty vole. A overpass. Jinak právě, když vyšlo tohle video, už je venku teda potom. Chápeme se? Máme doskladněný příchutě z GG boostru nějaký. Že momentálně máme manu, liquid a... Co ještě pivo? Manu, liquid a fresh thunder. Tak to je dobrý, 3 z 5. Myslím. Ty vole, doufám, že fresh, ten mám rád. Ty pivo, headshot. Headshot! Čum jak jedu. Negativ. Tak jo. Izrael. Cože, jak se to jmenuje? Hello, my friends. I go Phoenix. I go Phoenix. Dobrá, příteli. Nevím, co to je. Týpek ti běžel po hlavě. Co jí dostaneme tak přes čudu. Kolik jich tam je? No, to je... nechoď tam pivo. Take and go to Phoenix. Máme tady. Mám plonk. Yes, je dole ten jeden. Ti rozhodná. Jo. Jsou poslední dva. Jená. No dobrý, to vyřešej, nejde tam. Mají málo HPK. No já nera, mám je v piči. If I talk too much, just say it. To? Či když bude hodně mluvit, že mu to máme říct. No problém. Okay. Co si na ně vzít? Broku, ta vydělává. Podle mě rašnou to Bčko teď. Takže jdu připravený se zápalným pérem. Beautiful. Beautiful, beautiful. Do not sypat. Něco mám sypal tam. Co máš za gunu, ty vole? Emku. Yes, dobrý, nehumřel jsem. Teď budu mít AKčka, to budou bolet hlavy. Jeden kill a jsem s tím v pohodě, když nechcípnu. Jde o přežití. Je tam, koukám. Pacha záda! Ne, mě zabil! Mám zabil tím granátem. Tyve, já zrovna měl ten granát, to je timing. Kupa no. To je dva. Jdou Ačko. To je někdo ještě nad tebou, pivo, podle mě. Ne, tam to řve. Ach, one more. Jo, to je ještě jeden, je, tyve. Ty vole, ne. To prostě nešlo. Kurva, on se ještě skočí ten zmat. Peníze pryč. Počkej, já ty si chcípnu, tak to bys musel koupit tak jako tak. Jo, teď jo. Desert Eagle Naga. No, insta hlava. Kde je? V těch dveřích, viď? Pojď mi dolů, týpku, já tam čeku. Otevři ty dveře, ty p***. Proč tam tlačej? Já jsem ho hitnul. Fakt jsem ho nazýval. 76, on dostal hlavu. Do prdele, jsem si mal dal kejma. Tak ho to kouslo, vole. Oh, GG booster, ten knife. Thank you, I was lucky. 20 cases. Počkej, až vidíš ten druhý. Tak haš. Short, už něco leze. Ne, dostal jsem. Flash ještě máš. Svoje úděl jsem splnil. One was Phoenix. Last one. Ne, what the f***? Ne. Málo boostru. Sorry. Problém, nice try. První klíč, první bedna. Já chci to zlutý vidět, to zlatý. Maybe echo, or maybe rafidu. A dostali pěkný hlavy, že jo? Za to starý. Vůbec nevím, co říkáš, týpku, ale OK. To je pivo, jsme poslední dva. Ne.
Dej mi to AK. Tak to nesmíš skončit, ty vole. Ne. 21 HPek. Už jsem na tom Ačku tady. Ne, ne, to je mrtvá, dobře. Tak pojďme nám dozad jeden. Maybe just save. Pivo, ty vole, zdrhej. Teď já zdrhám. Ne, já zabiju piva. Já jsem... Sorry. What, mě to zabilo. Ty tady prolít. Hrajem to chytře, dali jsme save, když bylo potřeba. Půjde, půjde, půjde. Vylezeš to, debil, nebo ne? Pojď tě ve dveřích. Já tam nechci jít ze dveřích. Že tady bude čekat jeden. A! Oh, ne! To je já jsem chtěl... Tyhle bedny stojí víc jak ty klíče. Negativ. Negev, ty vole. To v pí... Se tam serou. Kde jsou? V těch dveřích, viď? Mm-hmm. Otevři je! Mám minus 70. Ty šli nahoru, pivo. Jdu pomoct mým kamarádům. Second low. Ježiši, on stojí na těch schodech nahoře. Já jsem ho zabil Grand Slam, to je jedno. Jsme 2-3, já mám jenom Deagla. No já ho neviděl, čurá. Ten další bedna, to je v prdeli, já to nechci otvírat. Ten inventář, do prdele. Mám jenom 4, vole. To mám stresy normálně. A nechci dokupovat. No, dýbla aspoň, super. Ty vole, bomb A, bomb A. I know. Ne, oh, shit, sorry. Do p***i, to je z***t, on to fakt vybej. Do p***i, to byl, mohl být tak dobrý klač. A mě prostřelí přes zeď. Jsem z toho smutnej. Musím otevřít bednu. Nice, very nice. I'm going from the behind. To mám rád, nevidím nic. Jo, je tady. Ustál jedno. I'm going slowly. Nice, nice. Yes, dobrý. Ani no, ne dobrý, kolik jich mám? Poslední dvě, já to nechci kupovat další do pí. Na skutkách je. Já, on mi přesto rozdal, ne. Poslední je flentu napravo. Oh, yeah, very nice, very nice, my friend. Nejde mi to vůbec, pane. To nevadí. Já už nesmím umřít, pivo. To... Super. Krásnou mi dal. Musím dekoupit bedy prostě. Nechci to dělat. To je zase... Oh,
A nemá nevýzky ani. Jo, vidíte, jde, to, jde vám to bez mě. Ne, nejde, to... dělej do... Nech mě bejt, já tam nechci, já nechci umřít už. Mám vlastně Fenix? No, Fenix? Já to... Fenix? Okej. Okay. Oh yeah, baby, yeah. Uhuhu, run little girls, run. Přičíš toho strejdu do školky. Stojím creative flotation. Je v plantu. Jo p***, tady ještě v zádech, ty vole. Yes, yes, yes. Huhuhu, broka stačí na ty se. Já tady nechci chodit tudy. OK, tak já se jdu schovat. Nikam nejdu. Go, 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 go. Yes, dobrý, žiju. Žiju. To dáme, pánové a dámy. Ne, to je... On tam klečel, ty vole, to nikdo neviděl. Co bylo za smok? Dobrý, plantíme, pohoda. Tak kde je ten zmiček? Kurá, to mě taky zajímalo. Ježiši, nahoře, nahoře. Window, window. To pič. Ty vole, tady nevím, jestli tenhle týpek to přežije. Nenávidím Gabena. To nenávidíš? Gabena. Ty p***o, už je tady vamač. Ne. Tam je vamo, já tam nechci, mě sundá. AVP long. Tam nepůjde s tím vamem, podle mě. A teď defused. Good job. 7-1 jsem mu dal granátem, dobře. To ani nemá smysl házet, vole, asi. 7-1? To sežralo v obočí, čo asi. Ježiši, to jsem úplně zapomněl. Se nám sral dozad už, ty vole, jenom. Poslední, to nepůjde, ne. Jsme 4, vole, nechoď tam. Yeah, baby. Ty vole, dobrý. Ještě mi zbyly bedny nějaký. Už nechcípnu. Takhle bych střelil. Bum, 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 bum. Když tě zabiju, počítá se to jako smrt? Jo. Jde, vole. Já zkusím... Pojď, dáš to. One long. Come on, come on. Come on, come on. Dostal. Máš ho? Ne. Doprava zase. One, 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 one. Purple, behind. Záda! Puf. Bacha je tam. Bacha, granát letí na tebe. Ty fakt to hodilo na tebe, bíl. Ještě jsem mu jebal tu hlavu díglem, nevím jak, ale šlo to. Last game, blitz, jdeme. Zbyly mi 3 bedny. Tyve, já se bojím, že nás rašnou. Jo, rašujou to. Jo, je tady. Poslední. Musí pro něj. Mě roz... přes smoke, ty vole. What a super shit. Puj, no nic nepadlo. Úplně to bolí otvírat tady. Ani otevřem ten zbytek, když už to mám tady. Čekaj, že mi nešlo těch 7. Je to hovno, přátelé.
Tam vidím červený, všechno tam projelo už. Proč se tam projelo už? Aby mě to zazlobilo. Neukáže mi to, co jsem teď dostal prostě. Já jsem rychle otevřel tu bednu a nevím, co tam spadlo. Něco bílýho, žlutýho, zelenýho, modrýho.